Čau všichni, vítejte u nového videoreportu, tentokrát dokonce dvojitého, a to jak na sraz v Brně a jak na sraz ve Valmezu. Rozhodl jsem se tyhle dva reporty spojit dohromady, protože jsem si říkal, že bych se pak vždycky v těch reportech, který by byly kratší, zbytečně opakoval, jak jsou prostě tyhle akce úžasný a jak to lidi zbližuje a podobně. Takže jsem se to rozhodl takhle spojit, doufám, že to nikomu nevadí, takže já bych krátce popovídal o tom brněnském srazu. Ten se konal hned druhý den po tom plzeňském, takže sice jsem měl v plánu jít po tom plzeňském na druhý den vlastně do práce a pak nějak plynule navázat na knižní sraz v Brně, jenže to se trošku nepovedlo a zůstal jsem doma, tak jsem rovnou jel teda na knižní sraz v Brně, který pořádala znovu Kety. Ta nás asi po hodince, hodince a půl, možná i dřív, opustila, protože musela do autoškoly, což je trošku škoda. Teda jakože je to vážně škoda, nejenom trošku, to je jenom tak řečnická fráze, že ano, jakože znáte to. Opět jsem rozdal spoustu záložek, což mě těší. Hřeje to tady prostě na srdci. No, opět jsme si zahráli nějakou hru, opět jsme si příjemně popovídali. Ať už teda zase o knížkách, nebo o seriálech, nebo celkově tak nějak jakože o životě, o vesmíru a o základní otázce života, vesmíru a vůbec, že ano, to známe. Bylo tam o něco méně lidí než na tom minulém brněnském sraze, v tom červencovém, což sice trošku zamrzelo, ale vůbec to nevadilo, protože i tak jsme si to užili. A musím říct, že asi do toho Sonocentra, kde jsme byli teďka už po druhé, tak se rádi asi vrátíme, protože to tam mají suprový. No a je fakt, že je tam příjemná atmosféra, takže se tam dost dobře povídá. Co se ještě na tomhle sraze událo, tak jsem dostal recenzní výtisk od Míši z Joty, a to Asylum, jak už jsem teďka natáčel kukátkovskou kalkulačku, tak ji tam taky zmiňuju, takže se podíváte, nebo už jste se podívali, nevím, kdy to video udělám, takže prostě bude to takový zmatený. A pak jsem ještě dostal jsem ještě něco, já jsem teda spíš rozdával, ale dostal jsem vizitku od Kety z Mezi nebem a peklem, ta taky vypadá dobře, takže kdo ji dostane, tak se má na co těšit, vypadá fakt dobře. No je pak možný, že jsem ještě něco dostal, ale spíš si pamatuju, že jsem hlavně rozdával. Takže si trošku připadám jak Robin Hood, akorát neberu bohatým a nedávám chudým, ale spíš dávám jenom těm chudým a nevím, jak obrat ty bohatý. To se teprve naučím, jo? To teda slibuju. No a celkově to bylo fakt fajn. Pak už se tak nějak to pomaličku rozcházelo, takže jsme tu tvrdé jádro, které je blíž z Brna, se jalo doprovázet pár lidí prostě přes polní, kteří musí dojíždět. A pak ještě taková menší afterparty byla. A přeci jenom dovedete si představit lepší knihovolskou afterparty, než ve Vankovce v Dobrovským procházet se těma uličkama plnýma knížek. Já teda ne. No to byl nějak ve zkratce ten brněnský sraz a teďka ještě nedávno 27. srpna jsem se zúčastnil takového menšího komorního VIP srazu, kam mě pozval David a Verča z blogu Čteme oba. Takže jsem se s Verčou z knižního přátelství vydal do Valašského Meziříčí a tam jsme vlastně pobyli celý den u Davida a Verči. Pak se k nám ještě připojil Latif z blogu Turning Over Pages. A bylo to velmi příjemné odpoledne, dopoledne, vlastně celý den. Ještě jsme právě zašli tam do tamních tří knihkupectví a samozřejmě peněženka nezůstala suchá, takže jsem si tam odnesl dvě knížky. Buď to už jste je viděli, anebo teprve uvidíte. A je to Shade a Supervědátor. Takže dvě knížky, ten Supervědátor, to je fakt kousek, děkuju za to, že jste mě tam provedli tím knihkupectvím, protože to je vlastně kousek, který se vůbec nedá sehnat, takže prostě asi ve Valmezu najdete všechno, jo. Opět jsme si povídali o všem možném, o knížkách, komiksech, filmech, seriálech, blogosféře celkově a tak, takže bylo to zase fajn popovídání. Pak samozřejmě holky Tiff a Verčas, Čteme oba, tak tam měli ty své Wreck This Journal denníčky, takže
to mě fakt nalákalo na to, že si to musím pořídit co nejdřív a fakt to taky začít plnit ty úkoly v tom deníčku, protože to je něco úžasného, hezky kreativního a myslím, že to fakt stojí za to takhle nějak zkompletovat právě. Takže doufám, že na to brzo budou penízky a brzo se k tomu dostanu. Takže když to pak budu mít, tak teoreticky bych vytvořil nějaké články, jak právě, že Verča postuje na blogu Čteme oba, takže něco takového bych taky dělal. No a celkově asi ještě se mi strašně moc líbí jejich pes, Jack. Je to fakt super psisko, takový fakt divoký, dá se říct, stejně tady jak u nás náš pes. Takovej mazel, strašně moc velký. No a plyne z toho takové velké ponaučení, že jezděte na ty srazy, protože se to opravdu vyplatí. Je to něco neskutečného, poznáte fakt nový lidi a když jsem fakt měl v tu středu možnost si pokecat s Davidem, právě jako se zarytým fantaziákem, že fakt jako má přehled tom World of Warcraftu, jo, ve Warhammeru a tak, tak prostě pokecat tady o knížkách z tohohle žánru, z téhle sféry, je to něco neskutečného, protože tady v blízkém okolí nikoho zvlášť nemám. Takže se rozhodně těším na další příležitost se setkat s Davidem a Verčou a zase povykládat o komiksech, fantasy knížkách a podobně. A je fakt, že brzo musím přečíst Malaskou knihu padlých a samozřejmě Mistborn a další takové věci, které jsem zatím nepřečetl. Kajuse. To je asi všecko. Já asi nemám víc, co bych dodal. Asi bych se fakt opakoval, že to bylo úžasný, že to bylo skvělý, fakt takový povzbuzující, hodně to člověka nabilo takovou tou pozitivní energii a ví, že tady tohle má prostě smysl dělat, protože potká úžasný nový lidi a se stejnýma zájmama prakticky. A fakt jsem za to rád, takže to je ode mě všecko. Já doufám, že jste si tady takovýhle moje výlevy nějak užili, pokud ne, nevadí, už jsem na to zvyklej. A pokud jo, tak zase vám tleskám a říkám za mě palec nahoru a dělejte to takhle dál, protože tohle mě motivuje. Takže to je opravdu ode mě všecko, zase se mějte fanfárově a zase někdy příště, takže čau.